Takže čau do lidi, já vás vítám u mého prvního natáčení, ale to jsou internet, tady to je napsané, no tady taky, ale mám menší obrazovku, takže to jde vidět, jo. A je to moje první video, doufám, že se vám bude líbit. Jsem to dvakrát zkoušel natočit, nepovedlo se, jasně. Takže jdeme restart, dobrý. Máme tady 3 mapy a vyzkoušíme všechny hrát. Zkoušíme i tuhle, tuhle a tuhle. Zkoušel jsem taky všechny hrát, ale už se to nehrál. Takže já bych hrál tuhle tu prostřední. A doufám, že se vám moje video bude líbit. Takhle ze začátku a předem se omlouvám nějakých technických chyb, když uslyšíte třeba zobrazovat židli, jo, tak prostě se vám za to omlouvám. Jo. A nebo když budu třeba mluvit, jako mluvit a pak něco úplně řeknu úplně nějak divně, protože třeba tam nevyslovím hláčem, jo, nějak takhle, co za to jsem hodně omlouvám. Ale za to pochopíte, je to moje první video. A co ještě bych to řekl? No, hrajeme na normál. Easy, no to moc ne. Dáme play teda. Doufám, že se prostě respawnem, jako vyspavnem, teda ne respawnem, někde nějaký dobrý to. Někde jsme, no hrajeme nějakýho černocha, to jsem si neuložil, nebo jakoby, to jsem tady jako, jako neměl, jako že to bylo, že si asi vytvořím nějakou novou postavu. No a vidíte, že jsme nápis, no ale aspoň jen. No, tak, to řeší. Tam je nějaká budova, takže se vám vydám. Doufám, že zvuky jsou všechny v pohodě a že mě slyšíte. Takhle. Jo, doufám. A jak se říkám, že mu se omlouvám, slyší. Teď mi zavrzala židle, takže se to asi omlouvám. Dáme teď to ale v baráku. A prozkoumáme tady prostředí. Říkám moc, jakoby nehrál jsem to dlouho, takže když umřu třeba na poprvé, tak jako pardon. Ale když na mě bude moc, co mám, tak to uznajte. Ne, co mě všimný. Pojď, ne. Zabil jsem ho. To je plný krve. Já mám samou ruku. I ty jejich oblečení a panera prosím, takže to nechci. Nahoře nic není. Ještě jsme nějaký policejský oblečení. Teď ty hosti se vám hned automaticky obliknou. Ne, to tady to plazí. Jsou to plazící, to je docela pěšky. Základ v téhle hře je přežít. Vylez na Antron, tak je to zombie survival hra. Je to tady i stavět. Já hledám jenom 100% se pěkně tam nevědí rozplákané. A 82. Umři. Jako přežiješ. Jo, dostává to takový XP a z toho se pak jako máte skills a tam si můžete vylepšovat věci. A mě tak tam vadí. Mě to přežilo strašně hodně. Hodně. Ne hodně, ale hodně. Jsem se spát, pardon. A tak se na to pochopíte, když to video natáčím. Teďka je to po třetí, doufám, že se to povede. Nech je! Umři! Děkuji ti. Budeme na to tohle. Jiný styl. Nevím, jako jsou tady dvě možnosti, tady ty malý rany a nebo tady ta velká. Ale jako, není v tom žádný rozdíl, ne, nechci, nechci. Oblečení. Děkuju. Všechno tady seber. No, důvodu. No a už si tady takhle zprohlížím ty rany. No a vezmu si to zelený, takže to je hezky. A všechno je proskraftím.
A vycraftím si bandaže. A teď už s tom wrestling. Nikdo nechtěl. Tady bude nemocnice. Jaká. Ale vy to mě, ty mě. Já jsem to. Jo, dobrý. Teď jsem taky. Jo, ještě. Nevím, jestli jsem sám chvou, ale už si to zase odpovědám. Takhle je sklerotik snad. Se omlouvám, že když nemůžu mluvit u videí, radši jednou to ještě jednou zopakuju. Radši jednou ještě jednou. Radši to ještě zopakuju. Možná bude se slyšet, jak tak tam zakopí kouku na klávesnici, za to se taky omlouvám. A budu tam i ve videu, budu znít trochu jako menší děcko. A tak se za to omlouvám, ale já za to nemůžu. Můžu ten mikrofon. Ale plánuji si našetřit tak aspoň ty 3000 na to, na nějaký nový mikrofon. Ty si ten samý. To jsem zabil. Tak nechci. Chtěl bych někam, kde jsou zbraně. Dobře. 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 Je v poště, nic moc nebývá. Ale jsou samý krabici. Při krabici nic nebývá. Ne, to je to, nevím, co to je. Ale nebudu to na to zapisnit. To zbíram. Jo, tady to není strašně vadí. Teď mám hlubé. Hlubě se těšil, že tam bude teďka ukázat hlubě. Jednou jsem tam byl. Jak jsem to zkoušel, tak jsem to nepovedla. Teď jako máte všude počítače. Jo, dobrý. Jsi počítače. A teď půjdu nahoru. A jak půjdete nahoru? Tam je to nějaký divný. Ale vy toho výtahu nemůžete. To mě hodně naštvalo. A jinak by tady tohle z tohohle. Čího můžete. A tady to se mi asi bude stejstit, tady v tom jsem ještě nebyl. Takže nevím. Nějaký sala, no to ještě horší. Pokoušel jsem tam dostat, takže jsem zkoušel střílet, jak střelit jakoby do toho, že... Víte, to myslím, jako, že jsem to střelil do jednoho člověku, aby jako vyjel, a pak znovu jako zajel, ale nic se nestalo. Což mě hodně štve. To by mohla aspoň dodělat. Je, tady je. Dobrý. Já se nemůžu skákat, co to je. To se seberu, to se hodně hodí. To si taky vezmu. Si taky vezmu. Našel nějakou dobrou zbraní, to nechci. A teď se koukneme, hlavu. Ale že nás baví. Mně tady přijde, že single playeru se dá lehčejc najít zbraně než normálně v multiplayeru. Ale jak říkám, budeme hrát i multiplayer. Že single playera nás bude bavit. Víte, jak vám myslím, protože už to bylo třeba v půlbě. A chtěl bych hlavně ukázat ty nejhlavnější věci. Si vezmu, tady to tady nechám. Aka, co to je? Nevím, ale máme AKčko, to jsem nikdy není našel. Jsem teda myslím, že to je AK. Jaký náboj do toho patří? Tyhle. Sakra, potřebuji na to tady toho. Ještě.
A máme nějaký AKčko, nevím, co jako bance dělá AKčko, zkus nějaký odtečit, to tě nevykrást. A tady to hanska je strašně dobrý, to je kůkova. Zkus sebe nasadit a prostě to, mě vyhoním, to nepotřebuji, tak ničem. Musím ho zabít? Jo, tady ty... Jo, dobrý. Možná neslyšíte moc zvuky, ale tím lepší, než neslyšet zase mě. Umři. Pojď, sekerka, umři. Skin. No, ale to nějak takhle. Asi to načnu ty nápisy. Ale chtěl bych nejdřív si vylepšit všechno tady tohle, protože tady na bojování a pak. Vy jste si chtěl vylepšit tohle a potom tohle. Protože tady ta obrana to je spíše jako na ty. Krofa. Tak jsme to procházeli, ale jen půjdu se kouknout do benzínky. Že benzín se strašně hodně hodí. Uznáš s sebou. Už nemám na dvě. A to AKčko si 100% nechám opravit se. Stejně najdu obdavovací věci. Mám benzín. Nějaký bubny, ale to je jedna počka. Nevím úplně, jestli mě bude nějak zkontrolovat. Jestli je to by full. Už tady nic není, takže budeme se podívat. Aby taky mohlo být něco. Světlo. Tady myslím, že u tadyhle to asi může to je ten benzín jakoby nabít, jakoby doplnit. Jakoby tu prázdnou lahev. Pardon za to přejetí, jakoby česká vesnice. No jo, co má spáně, no to vadí. To se mě hodí. A konečně, jakože když na to namíříte, tak uvidíte, kolik to má jakoby procent jako doskažení. Jinak dřív jste museli také na to najet. A takhle vám to teprve ukázalo a pak jste to museli třeba vyhodit. A tady tohle to ten nikdy nenašel ještě 100%. Pardon, teď by to zase někdo mysleli. Stížnost, no. Tady by mohly být nějaký prášky. Ne, tady vlastně ne. Tady bude oblečení, no. Co se to spát, no. No, platím, že. A je hezčí než ten můj? Bohu, myslím, že mu taky můžu nosit. No, ale budeme to řešit. Ale tady jsou nějak policajti. Ale teda policajti. Vojáci. Vezmeme si nějakou vojenskou vestu, to je lepší. Když to je. Zahodíme. Ano, a chtěl bych najít to AKčko. Ne, tu nechci, protože já mám tu kůku. Ta kůka je strašně hezká, mi se líbí. Smok, no. Já myslím, že na odmákaní kůku půjdeme i nahoru, no. Musíte se bát. Myslím teda, že to nemůžu odmákaní kůku. Ale teď mi věří, že asi taky to nakopí. No někde ještě slyšel nějaký. Ne, ještě se půjdeme. Tady. Zvík. Vidíte, kolik on to přežije prostě. A jako vím, že to má hlavu, jako... Ale prostě... Ty jsou hodně, no. Jo, to je ta slušenka Mr. Vojenská... Jo, tady to je strašně dobrý. Jsem rád, že jsem to našel, ten generátor. Když najdete taky ty lampy, taky myslím, to je na tom zem. Takový prostě ten takový generátor. A jak máte ty, takový ty lampy, je prostě pomáhá, no, tak ale mě prostě rozsvítí. A nevím, jestli je to na energii, nebo nějak takhle. Že se to nějaká energie musí ještě doplnila, nevím, no, je to dobrý. Že jsem dřív hodně zkoumala, to se taky bude hodně, že jsem dřív hodně zkoumala, já prostě to mám zapnout.
A pizza. Kdyby jsme si to mohli nabídnout. Nebo já jsem to nevěděl. Ale nebyl jsem nikdy na tomhle. Že je žab. Je žab. Je žab. Je žab. No a jsem to pletl. Slova jsem pletl. Jako dobře by se ho to sniperoval. A v prvním tom díle jsem našel sniperku. No jako by udělal jsem si spíš sniperku. Ne. Pardon. Já krvácím, co to udělá, dělá, jako. Dělej. Ještě jednou radši. Mám je na tu nutnu. Já si to mám vyrobit, protože já... Zlovená noha, to byla asi to nejhorší. Ne, můžeme to vyrobit? Ne. Sakrna. Naštvalo teďko. Tak už nic, nebudeme riskovat, tady mi rovnou nahoru. Takže z toho nějak nevypadne záhadou. A doufám, že tam aspoň nahoře něco bude. A po dobře snipro, dobře se dá snipovat obzvlášť. Obzvlášť multiplayer, jak se skočí to, možná spadne. No, teď by se mi hodila hodně sniperka. Bože, multiplayer, když jsem si přijel, takový. X, on nechce. X, no dobrý. Tak, prosím. Mířil bych, když vyšel nějaký hráč, headshot. Prostě bych jenom zabíjel. A už se nesl, že spadne. Co děláš? Jsi normální? Mě napadla šílená věc. Yes! Ale jsem tu aspoň. Ale myslím, že budou dovolit vám. Co to je? Co to jako má být? Vypadá v tom jako nějaký úchyl. A to asi noční vidění, co? Granát. No tak to se nechám na noc. Teď zrovna se mi nechce v tom být tady. Já ukážu vám ten smog, jak to vypadá. Je to hrozně druhou smogu. Hodíte a začne daleko kouřit prostě. Každý z nás ten smog. Má se v tom dobře schovat, a nebo to na někoho hodit a pak tam nevidí. Jako hůř to, hůř v tom vidí. Další kámen, nebo co to je? Co to? Jo, to je asi do toho. Jakýho toho rotočáku do vás tady. Hele, 100% to se uvleču. Zase, ten kdo nic nevím. Teď to vede, kdybych šel... Je, dobrý. A strašně mě vadí, tady vidíte tu šipku, kde jsem, a tady vidíte šipku prostě menší. Když jsem třeba takhle, tak já si právě, že pak nevidím třeba nikdy taky menší, jsem prostě jakože teď tu hlas to nevidím. Vidím tu hlas. Byl se utáčet a třeba jdu úplně někam jiný. To mě vadí. Nemám říkat svůj názor, ale jde. Pardon, zase zadržování. Chtěl by to auto. První části tady bylo tolik aut. Teď tady máme taky tolik aut. Ale rozbitý. Dlouho, že nějaký najdu mám benzín, když to naplním. A teď asi plány do příštího dílu budou, že půjdeme si najít místo a budeme stavět. No. A strašně mě zajímalo, co je tady. Vlastně taky někdy půjdeme kopat. A to taky někdy půjdeme. A tady jdeme teď o tom, že jo? Po té cestě.
A my nemáme auto. Tak ještě se tady koukneme, tady není auto. No, já bych to tady asi ukončil. No, asi to ukončím. Takže... Takže zatím... Co? Zatím čau!